Proč je stoicismus tak hrozně OP? Tohle video mě napadlo, když jsem četl komenty u minulého videa, kde mi jeden kluk napsal jak neřešit věci, které nemůžeš ovlivnit, nebo jak se jako o ně nastarat, chápeš? A měl jsem ještě konverzaci s mým kámošem Damianem včera na Instagramu, kde jakoby mi psal, co si o tomhle self-improvementu a stoicismu jako myslím, protože psal mi jakoby, že v té jeho definici, co jako tak pochopil, tak je to jakoby, že nechceš jakýkoliv dopamin, že prostě jako máš úplný dopamin detox, děláš jenom přírodní naturální věci a vlastně nechceš žádný auto, protože to je jakoby zbytečný vlastně a tak. A to je taková dost jako přehnaná verze tohodle. Víš, že to je fakt jako zahnaný do extrému. A já chápu, že to takhle jako ty lidi, jak Marcus Aurelius tady jako mysleli, takhle. Ale to je dost přehnaný. A takhle to většina lidí nebude schopná brát. Protože takhle to ani já neberu. Nebo aspoň v té mojí jakoby reprezentaci toho. Nebo v té mojí jako v tom mém náhledu, to si mi rozumíš. Kafe je tady pro ty, který to zajímá. Takže to jdu okamžitě abusenout. A jde se na to, kámo. Takhle. Stoicismus je strašně OP v tom, že ty na věci nereaguješ větším času emocionálně. Ale nejde to vždycky. Protože jako furt jsme lidi, jsme jako emocionální creatures, že jo. To nejde prostě vždycky. Jako, kouj se. Bajdo, já se nepovažuji za stoika žádnýho. Jo, abyste mě nepochopili špatně. Já nejsem stoik, kámo. Já jsem Alex Zach, který se snaží aplikovat principy ze stoicismu. Ale in any means nejsem ani z poloviny stoik, vole. To, co dělali ty stoici, jak přemýšleli, kámo, je úplně nad moje myšlení a snažím se to implikovat, nebo neimplikovat, to je špatný slovo, vole. Implementovat, ty vole. A jsem prostě člověk, který se snaží aplikovat principy stoicismu. Nic takového nejsem. Ale co, jestli to já chápu správně, nebo takhle, řeknu ti můj náhled na tohle. Právě s tím Damianem včera, jak jsem si psal na Instagramu, tak jsme se o tom bavili a on mi psal, jakože hele, oni jako tam píšou, že vlastně nechceš žádný věci, nekupuješ si žádný Lamba, Ferrari, žádný dopamín nemáš, jako třeba kafe a takhle, že prostě úplně dopamín detox, že nic jako nechceš, protože pak jsi jako nejšťastnější, blablabla, to je si zmus, right? A tato přehnaná verze podle mě je pro nás jako normální lidi dost neefektivní, protože když budeš takhle přemýšlet nad tím, že jakoby bys neměl nic chtít objektivně, tak jakoby dojdeš k nihilismu eventuálně, protože ty, když to budeš takhle jako overthinkovat a moc je promýšlet a moc nad tím přemýšlet, tak k čemu ty dospěješ je to, že všechno je jako inherentně meaningless, right? Protože když se ti zamyslíš, tak jako je to všechno meaningless. Ten život má význam, jaký mu ty dáš. Když bys jenom prostě seděl na místě, jako třeba já teďka tady, a nic bys nedělal, ani bys nad tím přemýšlel, tak eventuálně dojdeš k závěru, že k nihilismu, nevím, jestli víte, co znamená, když to najdete na Google. A je to vlastně to, že je všechno meaningless, že to vlastně nemá žádný smysl, že je všechno k ničemu. Což jako objektivně je pravda, right? Ale to neznamená, že teďka jako budu flákat, nebudu nic dělat. Ale když bys nad tím fakt přemýšlel do nekonečna, tak jako se dospěješ názoru, že to je k ničemu všechno. Ale i přesto, když tomu dospěješ, tak stejně jsou lidi, kteří si tohle myslej a stejně dál makaj, right? Takže jakoby, what's the matter? The matter je, že nad věcma nemůžeš přemýšlet takhle moc do detailu, protože to je zbytečný, kámo. Samozřejmě, aby si přemýšlel, že má jako své filozofie životní, čím se chceš živit, co chceš dělat, vole, jaký chceš být, filozofie, blabla, jasně. Ale nad tím jako existential crisis, kámo, podle mě jsou jako mnohem chytřejší lidi, od kterých se můžeme učit. Jo, až jsem zapomněl říct, že jako mě je 21, kámo, jako co já vím, vole, o tom, jaký je životní, vole, purpose, meaning, jak se má žít život, right? Jako jsou lidi, jak tenhle frajer, jak všichni jiní, vole, filozofers, tyhle lidi, kteří se tím zabývali celý život a dospěli k nějakým názorům. Já tady říkám jen moji perspektivu na to. Já tady jako neříkám fundamentální pravdu, jako tohle ber jako informaci, na kterou máš zamyslet, ne vole jako tvoje životní moto. Ne jako tvoje životní moto, protože jako co já vím, kámo, mě je jaký 21, že jo. Ale tohle je prostě moje pochopení toho. Když na tím budeš přemýšlet až moc, skončíš se závěrem toho, že je všechno k ničemu. Takže bych to nehrotil až tak moc. Co já se snažím dělat u mě, to jsem říkal v hodně minulých videích, ambice plus flegmatismus, right? Což se asi trochu váží k tomu stoicismu, že už si nereaguješ na ty věci tolik. Nemáš tolik pleasure, jak bys normálně měl a tak. Protože jako jste, například u mě to bylo to, že já už nekoukám na videa pro dospělí. Nebudu to říkat to slovo, protože jsem na YouTube dostanu ban, vole. Víš, co myslím? Tohle už nedělám. To jsem neudělal, kámo, několik let. Vůbec nevím, vole, jak to vypadá už. Prostě to nechci dělat. Já vím, že mě to prostě oslabí mentálně. Toho jsem se vzdal. Vzal jsem se toho samotného aktu tohohle taky. To taky už nedělám skoro. Čímž pádem tohle to je podle mě úžasný na tomhle, že když si tyhle ty věci, které jsou fakt špatný pro tebe, jako zamezíš nebo vymezíš, tak ti to hodně zlepší život. Ale myslet si, že musíš kvůli tomuhle si zamezovat jakýkoliv enjoyment z čehokoliv, to je podle mě přehnaný, protože
i kdyby to jako v té finální verzi byla ta správná idea, tak se k tomu musíš dopracovat postupně, věřím. Že bych si říkal, já řekl, že jsem úplný dopamin detox a budu úplný stoik na 100%, tak jako, jak dlouho bych to vydržel, kámo? Prostě já bych se týden až dva týdny cítil úplně jako, co bych jako dělal, bych prostě byl úplně nula, kámo, ničeho. Jde to určitě, neříkám, že to nejde, můžeš to zkusit, ale pro normální lidi je podle mě lepší zkusit postupně aplikovat tyhle ty principy a nehrotit to tolik. Protože když bys to tolik hrotil, tak jako se budeš jenom panišovat, budeš prostě na sebe jenom zlej, že jo, budeš říkat, teď jsem se napil kafe, kámo, teď jsem porušil dopamin detox, teď prostě jsem udělal tohle. Já neříkám, že se nemáš zlepšovat, vole, než mi tady zase nějaký chytrák bude psát nějaký komentáře. Ale přemýšlet tím jako až moc a říkat si, a každou malinkou chybu se panišovat, je podle mě volovina. Já jsem dneska ráno taky, když já jsem dneska ráno byl na tréninku a pak jsem chvíli scrolloval. Je to dobře, není to dobře, kámo. Jsem na sebe trošku naštvaný. Ale k čemu mi je být na sebe naštvaný? Je mi to k tomu, že se můžu teďka jako vybičovat k další akci, jako třeba k tomu YouTube videu, right? A to rozhodně je valid argument. To je dobrý, kámo. Ale pak se jako zbytek den bičovat kvůli tomu, že se prostě udělali tady jednu, dvě chyby někde, kámo, to mi přijde strašně zbytečný. Ty chyby jsou proto, aby se z nich poučil a měl info do budoucna, ale cítit se kvůli tomu špatně je strašně nelogický, že jo. Tudíž, proč je stoicismus tak strašně OP, jak je thumbnail tohohle videa? Podle mě to je strašně OP v tom, že ti to dovoluje žít mnohem víc fulfilling život. Ale ne jako happy život. Nebo tak jako být, jako happiness je takový divný subjekt hrozně, ale podle mě je lepší být fulfilled než happy, protože happy můžeš být zvolovin, že jo, to jsem říkal v hodně minulých videích. A ten stoicismus je super v tom, že my jsme odmala, že jo, prostě zvyklí na věci reagovat strašně. Prostě někdy na nás zlej, jsme smutný nebo naštvaný. Máma nám něco nedá, jsme smutný nebo naštvaný. Prostě něco nám nepovede, jsme smutný nebo naštvaný. A nebo něco nám extrémně povede a jsme strašně happy nebo strašně tamhle to. A stoicismus říká, že namísto toho, abys to měl jako hrozně velký extrémy obou spektrů, nevím, jak se skloňuje, prostě obou spektrů, chápeš, to myslím, nemůžu to skloňovat, vole. Tak se to snaží držet u toho midu, u toho středu prostě, že jakoby něco se ti extrémně povede, trochu šťastný, dobrý pohodička. Něco se hodně zničí, trošku nešťastný pohodička. A furt se to snaží přibližovat tomu středu, protože když máš tenhle ten jakoby střed a jsi jako fakt stoik, tak to má strašně moc výhod, protože jako život inherentně podle mě je víc jako o tom utrpení, než o tom štěstí. A to nemyslím tak, že by to tak mělo být, ale prostě to takhle je, že jo. Jako v životě, jako v tomhle světě, v tom každodenním životě bude vždycky víc utrpení, než jako toho štěstí. To, kde jsi fakt šťastný a fakt ti věci baví a jsi happy jako hodně, to je třeba jako, kámo, když máš štěstí, tak 15-20% toho života, že jo. Ale když prostě každý den ráno vstaneš, jsi unavený, jdeš do školy nebo do práce, pak kámo, když cvičí, tam tě to taky bolí, že jo. Pak prostě máš další práci, tak to. Většina toho každodenního života je prostě bolest. A to není špatná věc. Ty si to můžeš začít užívat, když máš dobrou hlavu. A podle mě v tomhle je ten stoicismus tak strašně dobrý. Protože třeba místo toho, aby si myslel, že s tebou něco špatně, že prostě jako nejsi šťastný, blablabla, ty keci, prostě co má každý v dnešní době, tak ne, že to užíváš, ale najdeš tam fulfillment a přestaneš to tolik řešit. A ironicky, když se tohle pokusíš aplikovat, tak budeš jako i šťastnější. Nebo spíš jako fulfilled, ale on to trochu koresponduje, right? Prostě se cítíš jako líp defaultně, jako třeba já teďka, v poslední době, protože fakt hodně makám. A to je podle mě ta pointa toho. Coffee time. Technická pauza. Takže tak no, tohle je moje interpretace toho. Každopádně, co vám fakt doporučuji, ale fakt doporučuji, je číst si takovýhle lidi. Protože, když se, já se vám přiznám, já jsem na začátku té knihy, já jsem to nepřečetl ještě moc, což jako zní vtipně, že tady o tom teďka mluvím, vole, když jsem četl ten kousek, ale víš co, my jako jedinec máme dost limitovaný informace a dost limitovanou perspektivu jako lidi. I já teďka, i když dělám tohle video, kámo, my prostě mám jenom obří koule. A tím, že existují knihy a content a tyhle věci, tak mi přijde hrozně dobrý v tom, že my můžeme jakoby vidět perspektivy jako nekonečného počtu lidí. Což je strašně úžasný, že jo? Já, jak k tobě teďka mluvím, jak mě vidíš a jak prostě makám a takhle, to by neexistovalo bez toho, abych byl schopnej, kdybych nebyl schopnej prostě číst takovýhle lidi, nebo koukat na videa Gogince, Jordana Petersona a vole, těchto těch lidí, right? Takže jakoby vždycky, když jako dřív třeba lidi nemohli číst, že jo, protože vole nebyli edukovaní a tak, a nebo se vzdělávat, protože ta šlechta byla vždycky vysoko. A v dnešní době ale tohle neexistuje.
V dnešní době prostě máš content, kámo, máš jako tyhle ty věci, right? A tohle to, když neabuseneš, tak podle mě se hrozně handicapuješ zbytečně. Co ti to lidák pomohlo, kámo? Kejte oši. Čus!